Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítejte při poslechu podcastu Zapojíme všechny. Mým dnešním hostem je Jiří Daněk. Dobrý den. Dobrý den. Jiří Daněk od roku 2014 pracuje na základní škole v Přerově jako sociální pedagog a zároveň je předsedou Asociace sociálních pedagogů. Vy jste Asociaci sociálních pedagogů založili teprve nedávno, v dubnu roku 2022. S jakým cílem jste ji zakládali? Asociace jsme založili především z důvodu současného stavu sociální pedagogiky v praxi, který vytváří trošičku začarovaný kruh, protože sociální pedagog stále není legislativně ukotvený, i když je zmíněn v řadě koncepčních materiálů ministerstva, a tak pořád chybí v zákoně o pedagogických pracovnicích i v katalogu prací a v další návazné legislativě, jako třeba ve vyhláškách a tak. Takže to byl jeden právě z hlavních cílů vzniku asociace, aby jsme pomohli a vlastně usilovali o legislativní ukotvení pozice sociálního pedagoga. Zároveň jsme chtěli vytvořit prostor pro sdílení zkušeností a zároveň, aby jsme byli schopni reflektovat ten současný stav sociální pedagogiky v praxi. Jak se vám daří v té první činnosti, v tom ukotvování sociálního pedagoga? Dalo by se říct, že se daří, když to jde strašně pomalu a ještě to nějaký čas potrvá, tak se určitě daří v tom, že jsme navázali spolupráci s ministerstvem školství, kdy jsme měli schůzku s panem ministrem, s jeho náměstkem a s ředitelem odboru pro základní vzdělávání. Ta schůzka vznikla na základě našeho otevřeného dopisu, který teda museli být dva, než nám povolili nebo nám svolili se setkat s panem ministrem. Tam jsme navázali spolupráci a budeme zařazeni do pracovní skupiny, kterou ministerstvo společně s ministerstvem práce sociálních věcí zakládá. A bude se tam vlastně na té pracovní skupině řešit záležitosti právě ohledně legislativního ukotvení. Jak byste si to ukotvení představovali? Představili bychom si to tak, že bude zařazen mezi pedagogický pracovníky. A vlastně jeho pracovně právní vztahy a celkově finance, i co se týká dovolené, tak bude vlastně na stejné úrovni, jako jsou ostatní pedagogové. A zároveň se jasně definuje jeho náplň práce ve vyhlášce, aby už nedocházelo k různým nejasnostím, aby to bylo prostě jasně a legislativně ukotvené. Proč by měl být sociální pedagog mezi těma pedagogickýma profesema? Opravdu tam patříte? Jak argumentujete? Určitě tam patří, protože už v základu vlastně obor sociální pedagogika, tak jak je vyučovaný na vysokých školách, tak je pedagogický vlastně jako obor. Několik předmětů je právě profilovaných jako v pedagogice. Ať je to teorie výchovy, ať je to prevence rizikového chování, další předměty zaměřené třeba na osobnostní jako rozvoj sociálních pedagogů, tak je to i z toho důvodu, jakých jsou vlastně vykonávány ty činnosti sociálních pedagogů ve školách. Jejich jako aspekt je zaměřen právě hodně na tu výchovu a prevenci. Zároveň pomáháme pedagogům s různými pedagogickými situacemi. Takže je pro nás ta pedagogika hodně, hodně důležitá a blízká. A propojujeme trošičku i právě tu pedagogiku se sociální prací. Ale i tak je vlastně jako pro nás důležitá právě ta pedagogika, proto si myslím, že patříme mezi pedagogický pracovníky. Mluvil jste o těch činnostech, které by se měly jasněji definovat. Co jsou ty hlavní činnosti sociálních pedagogů? Sociální pedagog vlastně ve škole realizuje preventivní i intervenční programy, pracuje výchovně se všemi žáky a středními kolektivy, vyhledává žáky, kteří můžou být ohroženi sociálním znevýhodněním, komunikuje s různými organizacemi, s orgánem sociálně právní ochrany dětí, se střediskem výchovné péče, spolupracuje i s pedagogicko-psychologickou poradnou, poskytuje právě pedagogům konzultace a poradenství, jak pracovat se žáky se sociálním znevýhodněním, s výchovnými problémy nebo s různými kázeňskými přestupky. Celkově prostě mění klima školy nebo působí a usiluje o pozitivní klima školy. Snaží se tam vlastně jako vytvořit bezpečí a o podporu mezi učiteli i žáky. Mají školy zájem o pozici
sociálního pedagoga. I někteří ředitelé by velice si přáli právě jako mít ve škole sociálního pedagoga. A co jim brání? Brání v tom současný systém, tak jak je nastavený, a právě v tom hlavně finance. Protože náročný získat finance na sociálního pedagoga. I když těch možností je několik, jako třeba právě v rámci projektu rovných příležitostí od Národního pedagogického institutu, nebo pomocí šablon operačního programu Jana Amose Komenského, anebo z prostředků od zřizovatele, popřípadě ještě v rámci podpůrných opatření nebo operačního programu Zaměstnanost Plus, tak je to pro ty ředitele strašně náročné ty peníze získat, protože jsou tam různé věci, které tomu brání, ať je to počet žáků ve škole, podle kterého se vlastně vypočítává podíl těch šablon a tím pádem úvazku na sociálního pedagoga do projektu rovných příležitostí. Není každá škola do toho zapojená, protože to týká škol s vyšším podílem sociálně znevýhodněných žáků a ne každý zřizovatel je ochotný ze svého rozpočtu poskytnout takovou částku na zaplacení pozice sociálního pedagoga. A pak je to u některých případech, i když třeba školy chcou, tak si pořádně nedokáží vlastně jako představit, jak ho do té školy implementují. Co se týká dovolené, jak mu nastaví náplň práce a jak to bude mít s dovolenou, když učitelé budou čerpat dovolenou třeba o velkých prázdninách v létě, tak to se sociálním pedagogem, který nemá tolik dovolené, co pedagogové, a těch problémů je vlastně jako takhle spousta, takže někteří ředitelé pak můžou říct, že to vlastně jako radši nechají tak. Jste schopný vy jako asociace pomoci ředitelům právě s nastavením těchhle z těch věcí, o kterých jste mluvil? Ano, jsme. Poskytujeme podporu nejenom právě sociálním pedagogům, ale právě i ředitelům škol. Takhle mě třeba kontaktovali ze základní školy v Chebu, kde zaměstnali na pozici sociálního pedagoga, ale taky si nevěděli příliš rady s tím, jak mu nastavit náplň práce, takže jsem jim pomáhal a poskytoval nějaký materiály k tomu, aby si mohli tu jeho náplň práce dobře nastavit a aby jim ve škole byl prospěšný. Mluvil jste o tom, že si ředitelé můžou žádat o pozici sociálního pedagoga, zejména když je tam vysoký podíl žáků ze sociálně znevýhodněného prostředí. Je to opravdu tak, že sociální pedagog je prospěšný škole v těchto těch případech, nebo je ta jeho role užitečná i v případě, že tam není vysoké procento žáků ze sociálně znevýhodněného prostředí? Sociální pedagog je prospěšný na každé škole, takže to nemusí být úplně škola, která má vyšší podíl sociálně znevýhodněných, i když tam je asi ta potřeba největší. Ale zároveň může být velice užitečný i na běžné škole, která má malý podíl sociálně znevýhodněných nebo téměř žádný, a může se právě věnovat prevenci vztahů ve třídě a celé vlastně jako nastavení té komunitní školy, aby ty vztahy byly ve třídách jako v pohodě. Může tam organizovat různé školní akce, i tak vlastně může jednat stále jako s rodiči a nastavovat tam tu spolupráci s jinými organizacemi, takže je určitě prospěšný všem školám. To uplatnění najde i v těch školách, kde ty problémy nejsou tak velké. Vy jste ještě zmiňoval, že vaším cílem je také sdílení zkušeností. Jaké jsou vaše zkušenosti s tím, jak jsou sociální pedagogové přijímáni na školách? Je to relativně nová pozice, školy na ní nejsou tolik zvyklé, tak s čím se setkáváte? Setkávám se s různými zkušenostmi. Některé jsou pozitivní, kde sociální pedagog se dobře začlení do pedagogického sboru, ale pak bohužel jsou i zkušenosti, kdy není úplně ve škole zatím moc přijímán, těžko se mu daří navazovat spolupráci s učiteli, kolegyně, sociální pedagožky, některé mi často říkají a sdělují, že s nimi nechtějí právě spolupracovat, nezdělují jim informace. V případech, kde už je nějaký problém a mělo by se to řešit už na jiné bázi, právě ve školním poradenském pracovišti a i s rodinou, tak to učitele neřeší, nepožádají sociálního pedagoga o pomoc, neumožní mu vstoupit vlastně do třídy třeba s preventivním programem, který si sociální pedagog vymyslel i třeba i v případě, že mu to třeba schválil ředitel, ale řekl mu, nejdřív se domluv s učiteli, tak učitelé k tomu nejsou příliš nakloněni a vzniká tam právě jako takový nedorozumění právě v tom poslání, že sociální pedagog ve škole není tam proto, aby je kontroloval nebo je nějak omezoval nebo bránil v jejich hlavní činnosti, jako je vzdělávání, ale právě pomoc k tomu, aby to vzdělávání vlastně bylo snadnější jak pro ty učitele, tak hlavně pro ty žáky, aby si cítili ve škole dobře
a tím pádem vlastně to vzdělávání potom pro ně bude snadnější. To si někteří učitelé ještě úplně neuvědomují. Co může pomoci, aby to přijetí ze strany učitelů bylo lepší? Co myslíte? Určitě by pomohla větší osvěta v náplní práce sociálního pedagoga a v jeho obsahu a poslání, co vlastně ve škole má dělat a nemá dělat. A k tomu nám právě by hodně pomohlo právě to legislativní ukotvení sociálního pedagoga v zákoně. Víte vy nějakou třeba metodiku, kterou můžete pak tom poskytnout školám nebo i těm samotným sociálním pedagogům? Existují už teď nějaké metodiky. V Ostravě vydali metodiku pro školní sociální pedagogy a my teď právě v asociaci připravujeme kompletní velkou metodiku, na kterou budeme spolupracovat právě s ministerstvem a s nadací Sirius i s univerzitami. Předbíhá té metodice ještě výzkum, ve kterém se chceme zaměřit právě na analýzu současného stavu sociálních pedagogů ve školách a pak právě v té metodice budou mít všecko, co vlastně ke své práci potřebují, jak nastavit spolupráci s učiteli, bude detailně popsaná náplň práce i věci, které se dají využívat právě při práci, jako jsou techniky, aktivity, popřípadě tam doporučíme literaturu, kde to můžou dohledat a zároveň tam chceme zařadit i takový nástín legislativního ukotvení, aby si to ministerstvo mohlo převzít a uchopit to legislativně v zákoně. Kdy tenhle materiál bude hotový? Teď momentálně právě žádáme o projekt u nadace Sirius, aby ta metodika vůbec mohla začít vznikat a měla by být hotová do konce roku 2024. Kdo jsou vaši členové? Jsou to jenom vystudovaní sociální pedagogové nebo přijímáte do asociace i jiné profese? Členem asociace může být vlastně buď student sociální pedagogiky nebo člověk z praxe, ať třeba pracuje v sociálních službách, ale má vystudovanou sociální pedagogiku. A pak jsou to akademičtí pracovníci, kteří vyučují na katedrách sociální pedagogiky. A pak jsou to hlavně sociální pedagogové, kteří působí ve školách. A tam je právě trošičku rozdíl v tom, že i teď může sociálního pedagoga dělat člověk, který má vystudovanou sociální práci. Takže přijímáme do asociace i sociální pedagogy, který mají vystudovanou sociální práci, ale v současné době vykonávají pozici sociálního pedagoga. Musí si tito lidé nějakým způsobem doplnit vzdělání, nebo tam ta podmínka není? Zatím ta podmínka tam není. My ještě, jak jsem možná neříkal, v té metodice, tak součástí bude analýza studijních programů, jak sociální pedagogiky, sociální práce a vlastně všech oborů, který teď umožňují fungovat na pozici sociálního pedagoga. A budeme zjišťovat na základě profilu sociálního pedagoga, jestli je ten člověk dostatečně kompetentní a připravený k výkonu té pozice. A pokud nebude, tak máme v plánu právě připravit nějaký navazující vzdělání, který by mělo být ve smyslu nějakého třeba výcviku nebo dlouhodobějšího vzdělávání. Zmiňoval jste sociální pracovníky, to je asi něco, co se často plete, možná někdy i rodičům, učitelům. Jaký je ten hlavní rozdíl mezi sociálním pracovníkem a sociálním pedagogem? Hlavní rozdíl je už jenom v základu vlastně toho oboru, jak je nakoncipovaný, že sociální pedagogika je více pedagogický obor, zaměřuje se na prostředí, výchovu a prevenci. A sociální práce se zabývá spíše jako na pomoc lidem, kteří jsou v obtížných situacích a snaží se vlastně jako řešit jejich situace a aby si zároveň potom už dokázali pomoci sami. Ale sociální pedagog se snaží rozvíjet osobnost toho žáka a je tam právě má ten výchovný a preventivní aspekt. Máte spousty plánů, co je teď opravdu vaše priorita? Naše priorita je teď právě v tom legislativním ukotvení, v té připravované metodice. A zároveň jsou to potom dílčí priority, jako stále poskytování podpory sociálním pedagogům. V rámci toho bychom právě i v té přípravě té metodice bychom chtěli pořádat kulatý stoly a konference, šířit osvětu mezi vedení školy, mezi poslance, mezi úředníky, aby věděli, jaká je úloha sociálního pedagoga ve škole.
Vaše asociace je mladá organizace. Kolik máte v tuto chvíli členů? V současné době máme přes 100 členů, asi 103 členů. A víte, kolik sociálních pedagogů u nás působí? Je to strašně zajímavé, ale přibližně taky 100. Teď myslím, momentálně je to 105 sociálních pedagogů, jak na základních, tak středních školách. Ale ještě budeme teď probíhat takový malý právě průzkum v počtu a budeme zjišťovat a získávat kontakty, protože v současné době neexistuje žádná statistika, která by zjišťovala počet sociálních pedagogů. Nemá to ani ministerstvo, takže budeme teď právě se snažit získat kompletní seznam sociálních pedagogů celé v České republice. To není příliš vysoké číslo. Víte, jakým způsobem fungují sociální pedagogové třeba v zahraničí? Máte někde inspiraci? Velkou inspirací je nám třeba Slovensko, kde sociální pedagog je ukotvený v legislativě a působí nejenom na základních a středních školách, ale působí tam na způsob našich pedagogických poraden. Teď zrovna vydali i standardy a metodiku pro sociální pedagogy. Dále hodně inspirativní může být třeba například i Polsko, což je taková kolébka vzniku vlastně sociální pedagogiky. Dále třeba také Ukrajina, Německo, ale Německo je trošičku specifičtější v tom, že ta neodděluje sociální pedagogiku od sociální práce a běží to tam vlastně jako současně. My jsme se bavili o vašich cílech v současnosti, co považujete za nejdůležitější. Pojďme si ještě říct, jakou máte perspektivu, kam byste rádi došli a vy jako asociace, v čem byste se rádi profilovali a pomáhali svým členům. Co máme hodně dlouhodobý cíle, tak bychom chtěli pro naše členy vytvářet vzdělávání, jak krátkodobých, tak i dlouhodobých nějakých vzdělávacích kurzů. A chtěli bychom i chodit do škol a dělat ve školách, realizovat ve školách preventivní programy, popřípadě třeba i intervenční, třeba v případě, že se řeší šikana. Tak bychom to chtěli, protože to spousta jako organizací, které to dělá, ale pořád jsou mezery v různých regionech, takže my bychom chtěli jako v rámci a za asociace tyhle ty mezery vlastně vyplnit a dojíždět do škol a dělat tyhle ty preventivní a intervenční programy. Ještě se vrátím k tomu vzdělávání. Čem se sociální pedagogové nejčastěji vzdělávají mimo rámec svého studia běžného? Spousta sociálních pedagogů se vzdělává třeba, prohlubuje si vědomosti a dovednosti v krizové intervenci, vzdělávají se, jak pracovat s agresivním chováním nebo v dalších preventivních aktivitách, například preventivních programech. Kdybych měl uvíc příklad, tak třeba preventivní program Hra na hraně, který je zaměřen na problémové hráčství, ale k výkonu je potřeba vlastně mít absolvovaný ten vzdělávací kurz. A úplně stejně tak je to preventivní program k domácímu násilí, ke kterému se využívá film Zuřivec. Spousta sociálních pedagogů se zároveň účastní, jsou jako frekventanti nejrůznějších sebezkušenostních výcviků, popřípadě i psychoterapeutických výcviků. Na školách, kde sociální pedagog nepůsobí, tak jste schopný říct, která pozice již etablovaná je k téhle práci nejblíže? Nejblíže je k ní asi metodik prevence, popřípadě výchovní poradce, ale jsou to učitelé, kteří jsou hodně zaneprázdnění právě vzděláváním žáků a mají svý učitelské povinnosti. Tím pádem jim nezbývá úplně tolik času na to řešit výchovný problémy žáků nebo docházet do tříd, dělat preventivní programy a už vůbec nemají čas jít do rodiny a řešit problémy té rodiny přímo u nich doma a kontaktovat se s dalšími organizacemi, jako se sociálně aktivizační službou nebo jinými neziskovými organizacemi. Děkuju moc za představení vaší asociace a budu se těšit na shledanou. Já taky děkuju, na shledanou. Pokud vás téma sociálního pedagoga zajímá, budeme si s panem Daňkem ještě v dalších dílech povídat o práci sociálního pedagoga na školách a spolupráci s učiteli. A chystáme i další podcast na téma spolupráce s rodiči. A budu se těšit u poslechu dalších dílů podcastu Zapojíme všechny. Mimo jiné nás najdete i na Facebooku. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.